Dobrý den, mnozí mě už jistě znáte, buď to z předešlých videí, anebo z osobních prohlídek na konkrétních nemovitostech. Jmenuji se René Blaška a jsem realitní makléř pro společnost MM Reality. Dneska bych vám rád představil chatu na vlastním pozemku o rozloze 467 metrů čtverečních na místě zvaném Na Slepičáku. Koukněte na ní. Pokud hledáte klidné místo na odpočinek, tak vám mohu tuto chatu vřele doporučit. Zavolejte mi nebo napište e-mail a já vás po nemovitosti moc rád provedu. Mějte se hezky.